Dobrý den, jmenuji se Hana Danková a připravila jsem si pro vás kurz, ve kterém bych vás ráda nadchla pro svou velkou výtvarnou lásku posledních let, kterou se mi stal urban sketching. Než vám začnu popisovat, proč urban sketching tak miluju, proč jsem si ho tak oblíbila, tak bych vám stručně chtěla říct, co to vůbec sketching je, protože předpokládám, že možná spousta z vás sketching vůbec nezná. Dneska vlastně sketching představuje poměrně moderní, progresivní výtvarnou disciplínu, která vlastně zahrnuje celou řadu technik. V podstatě nemá žádné hranice, nemá žádné omezení. Hlavním principem sketchingu je to, že vlastně kreslíte či malujete v terénu na místě reálně to, co vidíte. S tím, že obvykle jde o rychlé techniky, rychlé menší obrázky. A jde nám vlastně o to zachytit tu situaci tak, jak v té realitě vypadá. Nijak zvlášť to nepřikrášlovat, prostě zachycovat to tak, jak to je. Ten urban sketching nemá žádné omezení, co se týče techniky. To znamená, můžete kreslit čistě jenom, já tady mám pár ukázek, jo? Můžete kreslit čistě jenom nějakým perem, propiskou nebo fixou. Podotýkám, obvykle se to provádí bez předkreslování tuškou, protože nám jde o tu rychlost, o tu bezprostřednost. To znamená, snažíme se tu scénu zachytit bez nějakých velkých příprav fakt rychle. To znamená, kreslíme rovnou nějakým nesmazatelným médiem, který je na tom papíře samozřejmě dobře vidět. Jo, takže zpátky k tomu, jakýma technikama ho můžete provádět. Tohle to je dělaný perem, části jsou rozpuštěný vodou, někde mám použitej ještě bílej fix na ty písmenka. Jo? Dá se samozřejmě doplnit to pero i nějakou barvou, klidně třeba jenom jednou nebo dvouma. Prodávají se i různé fixy, samozřejmě za chvíli si řekneme o tom, co všechno se dá použít. Tohle je dělaný akrylovejma fixama, nikoli perem. Dá se samozřejmě udělat i to, že ten sketching pojmete tak, že z toho vlastně vznikne finální obrázek k pověšení na zeď. Nicméně těžiště naší práce spočívá v práci do skicáku, což je právě to, co mi na sketchingu neuvěřitelně učarovalo. Protože když pracuju ve skicáku, tak to vnímám jako práci nezávaznou. Vlastně nesnažím se o to vytvořit finální, dokonalý, krásný obraz. A díky tomu si můžu dovolit více uvolnit, experimentovat, nebejt tak precizní. Celkově vlastně vnímám, že ty skeče mě ohromným způsobem posouvají k nějakému jako uvolnění, rozvolnění mý celkový výtvarný práce. Samozřejmě se to pak přenáší i do normální malby na plátno. Jo? Ale ten sketching je vlastně super v tom, že to je nezávazný, je to jenom pro vás. Prostě ten sketchbook je jenom pro vás a vy si v něm listujete a vy se v něm kocháte těma obrázkama. Je to vaše záležitost. To znamená, že se nemusíte bát dělat chyby. A to je na tom sketchingu to super. To je samozřejmě dobrý i pro začátečníky, protože ty samozřejmě chyby dělají a patří to k tomu, ale vy se těma chybama nikde neprezentujete, je to jenom pro vás a naopak je krásný, když zalistujete staršíma sketchbookama, že vidíte svůj pokrok, svůj progres v té výtvarné práci. Samozřejmě další výhodou sketchingu je to, že tím, že ty obrázky jsou rychlí a můžete jich udělat každý den několik, protože časově vás to nijak zvlášť nezatíží, tak samozřejmě díky tomu sketchingu se obrovským způsobem posouváte, zejména teda co se týče kresby. Protože sketching, já doufám, že z těchto obrázků, co jsem vám ukazovala, takže vlastně pro vás vyplynulo, že to je víceméně taková technika jako na rozhraní kresby a malby, že to může být v podstatě jenom kresba, nebo to může být kresba lehce nějak dokolorovaná, ale v podstatě je to jako celkem přirozený přechod mezi kresbou a malbou.
Takže může to pro vás být i takovýmhle krokem, kdy vlastně překonáte ostych z toho vzít si do ruky nějaký barvičky, protože vlastně v tom sketchingu můžete začít tím, že fakt používáte jednu, dvě a postupně, jak se budete v práci s těma barvami osmělovat, tak teprve vlastně ty barvy přidávat. Takže to je samozřejmě na sketchingu taky moc fajn. Jinak ještě co se týče toho, jaký obrázky můžete od toho kurzu očekávat, tak samozřejmě už jsme narazili na takovýhle nějaký černobílý záležitosti, které můžou být tvořeny buď jenom linkama, nebo nějakým způsobem dobarvený šedivě či rozmazaný. To si budeme samozřejmě ukazovat. Pochopitelně můžou to být i linky, které jsou dobarvený akvarelovejma barvama, případně to může být akvarel třeba bez linek. Za sketching se v podstatě dá považovat i tenhle ten obrázek, který vlastně splňuje to, co jsem říkala na začátku. Je to rychlý, autentický, je to dělaný v terénu, ale v podstatě ve skutečnosti tohle byla skica k většímu obrazu. Jo, ale v podstatě se to do sketchingu dá zařadit taky. Jinak, když už jsem narazila tady na tu krajinu, tak většinou se ten sketching využívá ke stvárňování městských scenérií, jakožto ten urban sketching. Málo kdy vidíte skeče krajiny. To proto, aspoň z mýho pohledu, je to proto, že v té krajině není tolik těch linek a vlastně tím, že ten sketching je hodně liniově založený, tak je mnohem obtížnější nějakým způsobem tu krajinu pojmout tak, aby byla zajímavá. Protože tohle je klasická malba, akorát malinkatá miniatura, je to udělaný kvašem, ale v podstatě je to jako normální malba. Jo? Těma linkama se ta zeleň dělá špatně, takže zeleň tady příliš neočekávejte. Nicméně jeden díl věnovaný stromům tu přece jenom najdete, abyste věděli aspoň rámcově, jak takový ojedinělý strom do svý městský scenérie dostat. Ukážeme si, jak verzi černobílou, tak i to, jak zjednodušeně namalovat strom barevně. Jinak samozřejmě v tom kurzu se dotkneme perspektivy, protože pochopitelně, aby ten obrázek vypadal dobře, tak tu perspektivu musíte v tom městě umět zvládnout. Takže budeme povídat o perspektivě a budeme samozřejmě povídat o lidech, protože co by to bylo za město bez lidí. Takže budeme povídat jak o nějakých menších lidičkách v dálce, tak i samozřejmě o lidech velkých, který tvoří vlastně hlavní předmět našeho zájmu v tom obrázku. V úvodu toho kurzu se samozřejmě zaměříme na úplný základy kresby, protože předpokládám, že se tady můžou vyskytnout i úplný začátečníci, takže začneme kresbou úplně od začátku a postupně se pak pověnujeme těm aspektům, o kterých jsem teď mluvila, to znamená perspektiva a lidi. Budeme si ukazovat celou řadu různých technik, dám vám různý nápady, co všechno se dá ke sketchingu využít. Tak jo, takže to bylo moje povídání úvodem. Pokud vás sketching nějakým způsobem zaujal, pojďte se podívat na to, jaký budete potřebovat pomůcky, abyste se mnou mohli tvořit.